Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme doplnění gelové modeláže. Mám tady svoji kamarádku, která pracuje v Pepku a velmi namáhá svoje ruce. Já jsem si na toto sundavání vzala karbidovou frézku, kterou mám z našeho e-shopu, je to se zeleným označením a tato frézka je velmi ostrá. Ještě máme na našem e-shopu super frézky, které jsme teďka doskladňovali a které jsou nejprodávanější na našem e-shopu a jsou to takové speciální karbidové frézky s takovými zoubky a ty jsem si poslední dobou velmi oblíbila a to sundavání s nimi je opravdu velice rychlé, ale jsou to frézky spíš pro ty pokročilejší, kteří už dobře ovládají práci s bruskou. Tyto frézky mají označení XC07 anebo C10C. Tyto frézky jsou úplně superové v tom, že mi zrychlují celou vlastně část sundávání starého materiálu a sundávání mám třeba za 10 minut, což mi hodně urychluje čas celkové modeláže. Ten, kdo mě sleduje, víte, že třeba na streamu, kdy jsme streamy měli 3-4 hodinky, teď už se čas vlastně té modeláže zkracuje a poslední stream už jsme zvládli za 2 hodiny. Takže vy pokročilejší, které hledáte cestu, jak zkrátit celkový čas modeláže, tak doporučuji tyto frézky, protože už jenom to sundání toho starého materiálu vám opravdu zabere velmi krátkou dobu. Abych se dostala teda k sundávání starého materiálu, na frézky žádným způsobem moc netlačím, opravdu jenom zlehka přejíždím, sundávám si vlastně to staré zdobení, gel lak a ponižuju si tu starou modeláž. To ponížení je celkem důležité, protože jsme měli vlastně nechtíky vytvarované, měli jsme tam nějaký apex a celkový tvar modeláže, který je důležitý pro správnou stavbu. Takže si ponižuju, protože materiál po 3 týdnech už se stává křehký a ztrácí svoje vlastnosti. A my potřebujeme doplnit materiál nový, který je opět pružný, vlastně vzhledem k přírodnímu nehtu, aby nám to dobře drželo a netvořily se odchlipy. Takže po sundání vlastně nahrubo vidíte, že tam mám ještě místečka, kde zůstal starý gelak, takže nahrubo sundání frézkou ještě doladím pilníkem, kdy vlastně po domluvě s kamarádkou nechtíky zkrátíme, já si upravím celkový vlastně povrch té staré modeláže, aby mi tam nezůstávaly žádné pruhy od frézky, tak si vlastně srovnám i ten povrch té staré modeláže, aby to bylo opravdu hladké, aby tam nebyly žádné hrbolky. Takže takto si to celé krásně opracuju, kdy vlastně zároveň pilníčkem zhrubím i ten přírodní nehet, který nám odrostl a velmi opatrně, tak abych vlastně nepřejížděla po kůži a nezranila kamarádku. Takže takto si to krásně vyhladím, ještě si zapravím vlastně i boční valy, protože často se stává, že se kamarádkám nebo klientkám nechtíky stáčí směrem dolů, to my nechceme. Nechceme takové ty orláčky, takže takto si akorát jemně jedu po linii toho boku, nebo těch bočních nechtových valů, aby nám ten nechtík šel opravdu krásně rovně. Poté si vlastně opráším a už si beru pískovcovou korundovou frézku. A tuto korundovou frézku máme taktéž na e-shopu. Já ji doporučuji pro vlastně přístrojovou manikúru pro začátečníky. Nedoporučuji hloubkovou manikúru pro začátečníky, kteří třeba nemají kurz, protože by si mohli ublížit. Tímto korundem se mi velmi dobře pracuje, protože vlastně si z toho nechtíku odstraním to, co potřebuju, ale neublížím ani kamarádce, ani klientce. A hlavně nepropiluju ten přírodní nehet, protože tato korundová frézka je opravdu velmi jemná. Otáčky na tomto korundu mám zhruba na 3 až 5 tisíc otáček, tak aby se frézka neotáčela příliš rychle, aby to nebylo nepříjemné pro kamarádku nebo klientku, ale tak, aby se mi vlastně frézka nezastavovala při práci s kůží nebo s přírodním nechtíkem.
Takže takto si vyčistím ty boční nechtové valy od zrohovatělé kůže a zároveň si vlastně z toho hlavního nechtového valu odstraním kutikulu, což je nadnechtová blanka, která nám odrůstá s přírodním nechtem a bývá zpravidla na tom nechtíku přilepená. My si tuto blanku potřebujeme odstranit, aby nám nezůstala přilepená na nechtíku a my na to vlastně nenanesli podkladovou bázi nebo stavební gel, protože tato kůžička je pružná, báze ani stavební gel by nám na ní nedržel a začal by nám tvořit odchlipy. A to my nechceme, protože samozřejmě pod odchlip se vám může dostat různá voda, pot, nečistoty, bakterie a mohli byste si vlastně způsobit takto plísně. Takže to je pro nás nežádoucí, proto potřebujeme tento nechtík vlastně takto očistit od zbytků zrohovatělé kůže. Také vlastně v těch bocích si potřebujeme udělat místo, aby jsme tam mohli nanášet bázi, aby jsme tam mohli nanášet stavební materiál a vlastně zároveň se nedotýkali té kůže, protože jak víme, tak tyto výrobky nesmí přijít do kontaktu s kůží. Je to vlastně na každém výrobku vždy v popisu toho výrobku napsáno, že je to určeno pouze pro profesionální použití a zabraňte vlastně dotýkání se kůže. Po tomto opracování jsem si oprášila a beru si nůžtičky. Já používám 2 typy nůžek, buď používám Stalex, které mají ručně broušené vlastně čepelky, které jsou opravdu velmi tenké a ostré, nebo používám nůžtičky od firmy Lexvos, kterými jsem taktéž spokojená. Kůžičky vlastně zastřiháváme pouze z estetického důvodu. Tyto kůžičky, pokud jsou nadměrně přerostlé, tak vlastně odstříháváme jenom, aby nám nehyzdili vlastně vytvořenou potom novou modeláž. Jinak vlastně žádný jiný vliv na modeláž to nemá. Někomu kůžičky rostou více, někomu méně, ten komu ty kůžičky toliko nerostou nebo má velmi jemnou kůži, tak vlastně odstraňovat ani nemusí. Stačí pouze zatlačit pušrem. Kamarádka tím, že hodně manuálně pracuje, tak ty kůžičky se u ní opravdu více tvoří, protože, jak dobře víme, příroda to zařídila velmi důmyslně a tyto kůžičky tam jsou z důvodu toho, aby nám chránili nehet a nechtový kořen, aby jsme netrpěli různými záněty a infekcemi vlastně nechtového kořene. A teď už se vrhneme na tekutinky. Tyto tekutinky se nevytvrzují v lampě. Tekutinky jsou důležité pouze u určitých typů přírodních nechtů nebo podle toho, jakou profesi vykonáváte a jak moc ruce namáháte. V případě této kamarádky jsem použila všechny 3 tekutinky. Takže jako první byla Nile Prep, která dehydratuje a odmašťuje přírodní nehet. Po jejím zaschnutí nevytvrzujeme v lampě, ale necháváme zaschnout na vzduchu. Používám kyselý primer. Kyselý primer jenom vlhkým štětečkem nanáším pouze na přírodní nehet, kdy vlastně tento kyselý primer mi ten nehet naleptá. Opět po zaschnutí tohoto kyselého primeru používám ještě Ultrabond, který je takový mezičlánek nebo chcete-li pojídlo mezi přírodním nechtem a gelovou modeláží. Po zaschnutí všech těchto tekutin, kdy tekutiny musí velmi dobře zaschnout, nesmí být nehet vlhký, nanášíme podkladovou bázi. V tomto případě a u této kamarádky jsem zvolila Fiber růžovou podkladovou bázi a použila jsem ji z toho důvodu, že tato báze má velmi dobré přilnavací schopnosti, tudíž se mi krásně propojí s tím přírodním nechtem, je pružná, ale zároveň je obohacená fibervlákny neboli skelnými vlákny, které mi tuto nechtovou ploténku zpevní. A toto skelné vlákno je opravdu, jsou to takové drobné částečky, je tam velmi jemně nasekaný, takže vám netvoří nějaké vlastně výstupky nebo hrbolky, chcete-li, i v této tenké vrstvě, ale krásně nám tu nechtovou ploténku zpevní. Takže opravdu velmi tenkou vrstvičku orámuju celý nechtík a vytvrzujeme v lampě. Tuto bázi jsem vytvrzovala 1 minutu. Poté vlastně upravíme malíček, kdy kamarádka malíček ulomila.
Naštěstí ho ulomila vlastně jenom volný okraj, kdy žádným způsobem nezasáhla do vlastně nehtového lůžka, takže ulomila pouze volný okraj a my si akrygelem vlastně nahradíme přírodní nehet. Vzala jsem si plastovou šablonku od firmy Molilac, kterou máme taktéž na našem e-shopu v různých kusových variantách. Malé množství vlastně tohoto akrygelu a na vytvrzenou bázi jsem si takto prodloužila volný okraj. Akrygel miluju na prodlužování právě proto, že mi nikam nestéká, nezatéká a já mám dostatek času pro to, abych si vytvarovala vlastně délku a tvar, jaký preferuje ta daná osoba. Jakmile jsem vlastně s namodelováním spokojená, dávám vytvrdit do lampy. Po vytvrzení si stírám výpotek, abych si výpotkem nezalepila pilníček a pilníčkem si upravuju tvar. Je to z toho důvodu, abych opět neměla vlnitý povrch, abych tam neměla žádné hrbolky, protože následně vlastně stavební gel, kterým budeme domodelovávat, by mi tyto hrbolky okopíroval a modeláž by byla velmi hrbolatá a já bych musela opět všechno vlastně zapilovávat do finálního tvaru. Což poslední dobou nedělám a snažím se o modeláž bez pilování, protože opět mi to zrychluje čas modeláže. Tím, že mám studio, tak mám vyhrazený čas pro každou klientku nebo kamarádku, abych mohla vlastně těch klientek vzít více. Takže pokud se snažíte o zrychlení vlastně času modeláže, tak samozřejmě je to dobrá rada, jak zrychlit modeláž. Tak a teď už používám vlastně stavební gel, který je takový polozabarvený, kryje zhruba ze 70%. Je to taková krásná, příjemná růžová barva, kdy si opět vezmu tenkou vrstvu, kterou si orámuju vlastně celou plochu nechtíku, tak, abych měla ten gel všude tam, kde bych ho chtěla mít. A poté si nabírám takovou kuličku materiálu, kterou si rozmodelovávám. Tím, že jsem si tam vytvořila tenkou vrstvu, tak tady ta kulička se mi začne krásně po té tenké vrstvě rozlévat a usnadňuje mi modeláž. Tím, že tento gel je středně husté konzistence a krásně se srovnává, tak mi vlastně krásně pomáhá domodelovat, kdy mi vlastně modeláž netrvá opět dlouho, ale krásně se mi rozleje po tom tenkém povrchu. Já ještě s kamarádkou ruce otáčím, aby se nám vlastně gel krásně srovnal, aby jsme tam vytvořili takový ten apex. Pro ty z vás, které neví, tak apex je stresový bod modeláže, který je zhruba v 1/3 přírodního nehtu. Samozřejmě záleží na délce nehtu, protože podle délky se posunuje i apex. Takže je to taková vysoká vrstva materiálu, kde by ho mělo být nejvíc a je to taková opora modeláže, proto se tomu říká stresový bod, který je nejvíc zatížený. Proto, aby nám modeláž nepružila, nepraskala a netvořila odchlipy. A tak to pokračuju na všech prstíkách, kdy si napřed vlastně tou tenkou vrstvu orámuju celou plochu nehtu. Tím vlastně docílím i toho, že pokud nanáším takovou tu kuličku stavebního materiálu, tak mi ten materiál nezačne zatékat někam, kde bych nechtěla. Ten materiál se začne držet pouze na té tenké vrstvě a krásně se mi rozlévá po tom nehtíku a pomáhá mi, aby se vlastně vyrovnal. Samovyrovnávací gely mám strašně ráda. A je pravda, že jsem dřív třeba s nevyrovnávacími gely měla velký problém, ale čím víc budete trénovat a čím častěji budete modeláže provádět, tak vás mohu ujistit, že časem zvládnete i nevyrovnávací stavební gely, kdy vaše ruka už nebude tak těžkopádná, nebudete vlastně příliš rýt do toho materiálu, ale budete ho více jakoby hladit jenom po tom povrchu, aby se vám krásně srovnal. A takto se vlastně pracuje i s těmi nevyrovnávacími gely. Samozřejmě pro samouky nebo začátečníky jsou tyto vyrovnávací gely opravdu skvělé v tom, že vám velmi pomáhají a vám usnadňují celou tu práci.
Chce to jenom vědět, jak a najít si takový ten svůj systém. Já jsem si našla tento systém, který mi opravdu hodně vyhovuje, takže používám, zrychluje mi čas té modeláže. Tím vlastně docílím i toho, že se mi z 90% daří modeláž bez pilování. Někdy se stane, že na některém prstíku mi někde gel trošičku může zatéct, nebo mi steče na místo, kde jsem úplně nechtěla, aby ten gel byl, ale to už se dá vlastně upravit pilníčkem. Jsou to pouze takové detaily, kdy nemusím zapilovávat celou modeláž, což jsem dříve dělala, protože jsem neuměla tak dobře s těmito gely pracovat. Takže jsem vždy nanášela příliš mnoho materiálu, který jsem potom musela vlastně do finálního tvaru celý zapilovat. A pokud vlastně neumíte dost dobře pilovat, nebo neumíte si vytvarovat ten finální tvar, tak je to celkem těžké. A díky tady těmto samovyrovnávacím gelům jsem se hodně posunula. Posunula jsem se jak s tím časem té modeláže, pořád o tom mluvím, protože pokud máte salon nebo děláte nechtíky pro radost doma kamarádkám a máte těch kamarádek už více, protože se jim vaše práce líbí, tak vám to vlastně usnadní tu práci a zrychlí, takže můžete vzít v jeden den i více kamarádek, kterým takto můžete provést hezkou modeláž a vy se u toho příliš nenapracujete. Takže po vytvrzení tohoto stavebního gelu, kdy jsme vytvrzovali v lampě 1 minutku, tím, že tento gel není hustě pigmentovaný, tak se velmi dobře vytvrzuje, takže jsme vytvrzovali 1 minutku. A měli byste také myslet na to, abyste materiál zbytečně nepřetvrzovali, protože i příliš mnoho vlastně UV nebo LED světla těmto materiálům škodí, protože je můžete přetvrdit a tento materiál se může stávat křehkým, může se lámat při drobném ťuknutí, může se odchlipovat vlastně od přírodního nehtu. Takže doporučuji, abyste si vždy pročítali doporučenou dobu vytvrzování od výrobce, abyste zbytečně celkovou modeláž nepřetvrdili a následně potom vašim kamarádkám špatně drželi nechtíky. Samozřejmě si s tím usnadníte tu práci, vy nebudete muset dělat tolik oprav, anebo nebudete muset vlastně dělat ty modeláže pořád od začátku celé dokola, ale budete pouze doplňovat. Takže po vytvrzení tohoto materiálu jsme si setřeli výpotky. Já před vlastně lakem nebo barevným gelem nebo před určitým zdobením ty výpotky stírám, protože ten výpotek, jak je lepivý, tak spoustu různých zdobení se hodně rozpíjí a roztéká v tomto výpotku a mně se to nelíbí. Takže pokud dělám s určitými materiály nebo určitý typ zdobení, tak stírám výpotek a poté vlastně nanáším. Tentokrát kamarádka si vybrala tento barevný gel od firmy Star Nails. Je to taková galaktická modř, galaktická, protože vlastně má v sobě spoustu takových holografických třpitek, kdy se opravdu leskne jako noční nebe. Tak se mi to opravdu hodně líbilo, i kamarádce. Já, jelikož moc s barevnými gely nepracuju, protože jsem zvyklá spíše na gel laky, takže s barevnými gely neumím dost dobře pracovat. Vy, co mě sledujete, to moc dobře víte, takže jsem se v tomto případě snažila o opravdu tenké vrstvy, protože u barevných gelů mě to vždy svádělo dávat takovou střední vrstvičku, tak jako u gel laků, ale některé gely jsou příliš husté a nesrovnávají se na nechtíku, takže mi tam tvořily různé vlnky a hrbolky, pokud máte stejný problém jako já. Tak jsem se v tomto případě snažila nanášet opravdu velmi tenké vrstvy, právě proto, aby mi to netvořilo vlastně ty vlnky na povrchu, tak abych také sladila ten barevný odstín tohoto krásného gelu, tak jsem se snažila o tenké vrstvy, kdy jsem si říkala, tak když ve 2 vrstvách mi to bude dělat neplechu a nesjednotím ten barevný odstín, tak dám ty vrstvičky 3, protože je dávám velmi tenké, tak ta modeláž nebude nevzhledná a nebude vysoká.
Povedlo se to ve 2 vrstvách, kdy se mi podařilo krásně tento gel roztáhnout tím, že tento gel má středně hustou konzistenci, není to barevný gel, který by byl opravdu hodně hustý, tak se to opravdu krásně podařilo, dobře se mi s ním nakonec pracovalo, takže všechno dobře dopadlo. Takže po vytvrzení každé jednotlivé vrstvy, kdy jsme opět vytvrzovali zhruba 45 sekund, protože i tento gel byl takový poloprůhledný, nebyl silně pigmentovaný a silně krycí, tak jsme vytvrzovali jenom 45 sekund a krásně se nám vytvrdil. Takže po vytvrzení už jsme nestírali výpotky a rovnou jsme zafixovali topkoutem. Tento top je taktéž z našeho e-shopu, je to top tekuté sklo, který jsem si velmi zamilovala a musím říct bez nějaké reklamy, že opravdu je to top, který mám velmi ráda. Velmi jsem si ho oblíbila, protože opravdu ty kamarádky, ty 3 až 4 týdny mají ty nechtíky stále krásně lesklé a opravdu v dobré kondici. Mám vždy radost z toho, když kamarádka přijde na doplnění a její nechtíky se stále lesknou. Vždy samozřejmě se snažím zabalovat i volný okraj jak barevným gelem, tak vlastně topem, aby se nám právě z volného okraje neodštípoval vytvrzený top a modeláž vydržela celé 3 týdny krásná. Na závěr dávám do okolí nechtů výživný olejček, který vmasíruju do konce prstů a hlavně prokrvíme nechtový kořen. Kamarádkám tak krásně porostou nechtíky a zase přijdou po 3 týdnech na doplnění. A to je ode mě pro dnešek všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím papa.